Ahoj kamarádi, v dnešním videu jsem se rozhodl, že vám představím nový rázový utahovák, který je pneumatický ke kompresoru od firmy Proteco. Utahovák je v praktickém kufříku. Obsahuje nástavec, prodloužení, sadu hlavic pro rázový utahovák, tudíž kovaný hlavic. Na strčku na hadici, která se přišroubuje sem. Přimazávač, do kterého se nakape pneumatický olej, aby byl utahovák mazaný. Tady máme olejíček A rázový utahovák je opatřen čtyřhraném půl palce, Tudíž na klasický půlpalcový hlavice. Hlavice jsou k němu od 9 do 27. A tenhle ten utahovák má s vzduchu 145 litrů za minutu tudíž úplně ty malinký kompresory s tou 24 nádobou na tady ten utahovák moc nestačí. Protože ty dávají třeba jenom 112 až 120 litrů za minutu. Tudíž oni to třeba utáhnou to kolo tímhle s tím utahovákem, ale pak už ho sami po sobě nepovolej. Tenhle utahovák má pracovní tlak 6 až 8 barů a Utahovací moment je 312 nm. Už se těším, až ho vyzkouším při přezouvání zimních pneumatiky na letní. Pokud se vám video, kamarádi, líbilo, budu rád, když mi dáte like, budu rád, když mi napíšete, jaký utahovák používáte vy, jakou značku, s čím jste spokojeni, nebo naopak, s čím nejste. Díky moc, kamarádi, mějte se krásně, ahoj.